Už nefotíš, jako. Ne, nedáte? Jo, hej. Ne. Jak minuli to Adžipu, ty vole, všichni úplně natáčeli, ty krávo. Tamhle je. Hej, tamhle, to je tvůj kluk. Je to on. Hej, fakt, ale on tam, hej, Ady, on tam fakt zabočil. Hej, on zabočil Ady. Adolf. A už si jede pro tebe. No. Udělal solu. A ty kdyby přijel s nějakým trábošem? No, to máš tráboše. Ukaž nám kameru.